Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Dimos a já vás vítám u dnešního večerního streamu. Čau všem, ahoj, vítejte u mě na kanále, vítejte u mě na streamu. Dneska netradičně začínáme o chvilku déle, něco jsem tady řešil, za což se omlouvám. A dneska tady máme začátek takové kratší série a bude to série ze hry Crab the World, ze které jsem natáčel už 4 let's play série. A budeme hrát DLCčko, který je prakticky, se dá říct, nový, protože vyšlo na konci minulého roku a nebo někdy říjen, listopad, a pak ještě těsně na konci roku vyšlo ještě jedno. Takže my si zahrajeme obě dvě postupně. Každé DLCčko přidává jeden nový level do kampaně. Takže se na to pojďme podívat. Ještě než se sejdeme, tak já tady ještě chviličku mezitím tady napíšu ještě na to, pozvánku na Facebook. Ahoj všem, jedeme live, první díl nové série. Šup. Pa, pa, pa. Jinak tisknu dneska Baby Jodu. Tak, mám to nazdíleno, to vypadá dobře. Zdravím všechny v chatu, vítejte, ahoj všem, nazdárek, 22 lidí, to je krásný takhle na startu, doufejme, že budete jen a jen přibývat. Já bych tady ještě rád našel, že bych vám nalinkoval někam ty předchozí série, si chvilku vydržíte, já myslím, že jsem to linkoval pod starý streamy. Tak já bych vám to nalinkoval tady do popisku, že kdyby vás tato hra nějak bavila, že byste se mohli klidně podívat na ty předchozí série. Když tak to tam nalinkuju na konci streamu, kdyby náhodou. Vítejte všichni, čauky, nazdárek. Jo, mám tady ty Let's Play série. Hele, já vám to hodím do popisku, takže když si jako dáte F5, tak by se vám to mělo objevit v popisku ty Let's Play série 1, 2, 3, 4. Protože my vlastně teď budeme pokračovat po té čtvrté Let's Play série, což je vlastně pátý level. Popravdě ještě jsem neměl často vyzkoušet, protože já jsem to vlastně koupil, pak Nika přišel z práce, něco jsme tady řešili a teď vlastně jdu hned hrát, tak já doufám, že to všechno poběží tak, jak má. Bude kytí-mytí? Nebude kytí-mytí, bude hantumato! Hantumato všem! Imraeli, nazdárek! Toho pro mě? Jo, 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 přesně toho pro tebe. Přesně toho pro tebe. No, jsem ho měl roztisknutý asi hodinu a utrhly se podpory, které drží jakoby rukávy kabátu. Tak jsem to teďko dával tisknout znova. Neřád jeden. Jinak tahle ta hra je za mě hodně pevná, já na té hře mám odehráno už 102 hodin, odstreamovaný asi 3 nebo 4 série a 4 let's play série prostě, a ta hra je prostě skvělá. Je to hezký odreagování tahle hra. Tak, vidíme hru, super. Jo, Temple of Four Elements je tady nainstalovaný. Tohle je DLCčko, který přidává jenom nějaký drobnosti, já ho pak koupím taky ještě s tím Lonely Mountain. To Lonely Mountain je nejnovější DLCčko. Tak, já vypínám hudbu. A my si tady dáme choose level.
A dáme to... Ty jo, a teď konec jsem jistý, jak to tam bylo. Ale my asi dáme takhle. New kampaň. A teď začne to jakoby od začátku úplně? Ne, můžu si vybrat. A dokonce to má tři mečíky. A to je Temple of Four Elements. A pak je tam ještě jedna tamhle vzadu. A má není vidět, ale to je právě, když si koupíte ještě to jedno DLCčko. A to je prej hodně těžký, takže uvidíme, jak se s tím potom... Ono i tohle prej je hodně těžký, takže uvidíme, jak se s tím popereme. Hele, difficult hard. Aspoň tam není nějak moc počasí. No jsem se, jak to bude vypadat. Jdeme na to, děcka. Tak, ty kokso, jsme hned mezi takhle kopcema, jo. Je dobrý, no. Je, jako první máme hned trpaslicí. Teda, už je tady vidím jeden zásadní problém, nejsou tady žádný stromy okolo nás. Jenom těhle těch pár keřů. Temple of Air discovered. Jo, hlídají ho nějaký potvory. Takže předpokládám, že my budeme muset, aby jsme dohráli hru, tak budeme muset najít ty čtyři chrámy prostě, nečekaně. Kdo by to byl hry, když se jmenuje Temple of Four Elements. Že ano, dejmo si. Jsem stále inteligentný. Počkej, jak se jí zvyšovala ta rychlost? F3? Jo, F3. Kdybychom tady si bude dobře dělat nějaký přístřeh, kde to jenom takhle zastřešíme tady. Kdybychom jako ten level je upravený první level, jo. Což mě teda už hned jako takhle na začátku lehce zklamává. Že to je jenom upravený první level této hry. Že si s tím nedali záležet. Ale za toto nový DLCčko, jak je to Lonely Mountain, tak tam je to hodně pěkný. Já jsem viděl jenom kousíček jednoho videa, abych se vůbec podíval, jak to vypadá, jestli to má smysl kupovat. A jako fakt, jo, jako hodně cool. Tak jo, my se hned podíváme tady na strom výzkumu a začneme tady teda už rovnou něco kraftit. Takže jdem tady vykraftit, nějak se jim to škube, čověče. Vykraftíme tady pár klaciků. Máme dalšího trpaslíka. Vykraftíme tady nějaký pickaxe, hned jak tam donese ty kameny. Ha, ta žába, ne? Zap žábu! Zap tu žábu, já chci maso ze žáby. Hantumato, dělej, vole. Sebral z ní, co jsi z ní sebral? Tak, hned vykraftíme ještě... Tak ne, nevykraftíme, dobře. Jo, hele, já tady mám jeden tenhle dokonce. Hele, nevím, kde jsem to vzal, ale měl jsem tam už nějakou výbavu. No, že bych si stěžoval. Žabí stehínka, no to si piš. Je vás tady 24, jo, tak to doufám, že na tuhle sérii bude chodit tak hodně lidí jako na minulou. Protože na Assassina chodilo za začátku fakt hodně lidí. Mimochodem, Assassina jsme včera ukončili, tohle je vlastně místo Assassina, protože teďkon máme, jsme měli, že jo, Assassina, Witchera, že teďkon máme dvě RPGčka, jedno jsme dohráli a další ještě máme teďkon rozehraný, že jo, tak zase jsem chtěl něco ne-RPGčkovýho. Tak, já mu to hned ekvipnu tomu druhýmu lumpovi. Pojdeš, prťka. No a začneme tady nějak klasicky asi se prokopávat už dolů, ne? Takové to klasické kopáníčko. Nepovídej, Ferdo! Tak. Rovnou si připravíme pár postýlek. Co to tam... Co to tam bylo? Comfort Penant.
proč ne? Bude mít plus 4 komfortu, já si nestěžu. Tak. Tohleto kouzlo já nepoužívám, takže to dáme pryč. Čekaj, dalo se to nějak dát do háje? Jo, takhle. Tak, určitě bych si tam rád přetah žebříky. Určitě bych si tam rád přetahnul Lockbridge. Totem si tam na chvíli klidně dáme. Dáme si tam i ty signy. Off limits. K čemu tohle slouží? To tam nebylo. Aha, to je dobrý. To je cool, to se mi líbí. Rejže, hele, nová surovina. To tam nebyla rejžička. Co jsme to tam dostali? Já jsem tam něco viděl, něco taky novýho. Bambu... Jo, to jsou z toho, co tady kácíme ty bambusové věci. Tak je z toho jídlo dokonce, tak to je taky dobré. Zdravím všechny v chatu, vítejte, ahoj, čau čau, nazdárek. Počkej, tady to je hloupost zatím kopat dvakrát. Takže tady dokud tady vidím železo, tak budeme pokračovat v kopání hýr. To ne, já jsem tady našel hned jeskyni nějakou. Není tam příšera, z těch dveří něco akorát vím, že vybíhá. Mám hned pod barákem takovýhle dungeon, teda nevím, jestli se mi chtělo. Stonemason book se bude hodit. Tak, budeme potřebovat určitě nějaký provazy, budeme potřebovat spoustu dřeva. Vzhledem k tomu, kolik dřeva máme, tak jako to není úplně ideální, takže... Uděláme tady výpravu na dřevo, to vypadá, že ty dřeva jsou hlavně jenom na těch kopcích, tady dole jsou sami jenom ty bambusáky. Do háje, to není dobré. Tak, vodu máme tamhle, až to je taky jako docela blbé. Hele, bude se dát tohle podkopat? Tak, tady to taky budeme potřebovat srovnat lehce. Tady to takhle srovnáme. Jo, tady jsme na této úrovni. Tak já to tady začnu asi podkopávat přímo takhle. Uvidíme, jestli to vůbec podkopat jde, jo. Jestli to nepůjde podkopat, jak je to celá blbý, jako nebudu vám nalhávat. Zdravím všechny, vítejte, ahoj všem. Čau, čau. Počkat, já jsem to tady dal na špatný úrovni. Jo, já jsem teda na špatný úrovni. Tak v tom pádě hodně blbý, protože já to potřebuji podkopat tady. Takže já to udělám takhle. A naopak dobře, tady vykopu teda ty kameny, protože ty budeme potřebovat, hlíny máme víc. A srovnám to teda takhle. A podkopem to tady a pak tady dám teda takhle hlínu. Kam lezete, ty vole? Jinak z toho je taky kamení, takže kamení tady máme docela hodně. Uh,
Hele, tady budeme potom moc rybařit a tady budeme moc rybařit, jinak tady máme spoustu surovin hned pod tím, pod hnízdem naším. Hnízdem, jasně, dejmo si, ty vole, fakt jsem tomu řekl hnízdo. Chudáci trponňové, ty vole, prej hnízdo, ha! Open my hand to see. Piškotek pro Ferdíka, už dneska jeden piškot měl od návštěvy. Měli návštěvu mezi dveřma. Potkal jsem sousedy tam přes schodiště s holčičkou. Říkám, kdyby jsme se zapomněli dojít, říkám, kdyby jste chtěli, tak můžete za 15 minut přijít, to byla babouška. Zamává vám, udělá mrtvýho. Tak přišli se podívat. Úplně neuvěřitelně holčička z toho úplně vyplásená, že má papouška na prstě. No, každý, že jo. Tak od koho, že byl ten piškot? Od Zetora? Od Zetora traktora! Koupit se mám, ty máš od Zetora traktora, ne? Nemůžu koupit žádný další kilometr, protože se tam akorát. Pozdě! Já jsem to zapomněl odpauzovat, nevadí. Tak, uděláme ještě další žebříky, jako žebříků tady bude potřeba hafec. Tak. Ty žáby jsou hrozně funny, ty vole. Ty žáby jsou fakt vtipný. Tak, ve výzkumu musíme udělat nějaký torče, což asi problém nebude. Výzkum pokročil, tak. Tak, teď musíme udělat nějaký železo, pod ty budou potřeba určitě, nějaký zámek taky bude potřeba. A i na hřebíky nám něco zůstalo. He, takhle, když tady do ničeho nebudou rubat ty trpaslíci, tak nic nevyvolají, ale já myslím, že vyleze něco z těch dveří potom. Tak, já bych tady rád něco... Jo, to nebudem potřebovat. Tady, aby jsme se udělali střechu z listí aspoň. Jak jsme na tom s listím? No nic moc, spíš nic než moc. Tak tady dojdeme na ty kytky, do té tmy. Z toho taky listí je. Tady je ovce. Tak, máme další posilu tady máme. Tak, počkejte, já bych jim rád vycraftil ještě nějaký tohle a nějaký tohle. Oni ty začátky jsou takový celá jako rychlý, ale nudný, no. Na jednu stranu rychlý, ale na druhou stranu lehce nudnější. Vždycky jak ta trpasice spadne, jak udělá. Asi to bolí. Nevím co. Si něco můžu koupit, mám stravenky, já něco koupím ráno. To neřeš. Jo, už to leze ven, tam stačilo jenom přijít sakru. Co říkáš, Niko? Ne, dej si normálně. Tak tam jsem ještě moc nechce, dokud máme jenom ty palice.
Za mě tam žádný blbec k ním nespadne, dobrý. Tam ať si dělají dole, co chtějí. Je, hele, duch, budou jehli. Tak, tady doděláme žebříkoně. Ty mám furt málo žebříku, jak já to dělám? Tak, ještě budeme potřebovat jeden hatch. Ten si dáme here. Tak, a chtěl jsem ty hřebíky nějaký udělat, super. Teďkon si tady uděláme listovou střechu, ty se taky budou hodit. Tak, a... tu uděláme zatím asi jenom takhle tady. Já myslím, že by po ní měli mít možnost potom i chodit po této střeše, a nejsem si jistý. Jaký svět hraješ? Jakube, já tě zdravím, hraju svět čtyř elementů. Je to pátý svět. A pak budeme časem hrát i ten šestý svět, to je ten svět Lonely Mountain. My jsme měli mít možnost udělat i wooden wally, že jo? No jasně. Děláme si ještě k tomu pár wooden wallů, budeme to sice stát veškerý dřevo, co mám, ale budeme to tady mít krásný. Nebudeme to tady mít krásný, protože nebudu mít do dřeva, kurde. Tyvo, tady jsem mi hned udělal kemp těhle blbounu, jo. Doufám, že za mnou nebudete plavat, kluci. Ah, sakra. Tak to jsme jako hodně v tahu, no. My ještě nemáme ani domeček nic. My jsou hrozně silný, ty nás teď povraždějí jak psy. Tohle je jediná věc, která mi na téhle hře vadí, že ať hrajete na začátku seberychlejc, tak vždycky na začátku přijdou tyhle ty hovátka a totálně vás vyrektějí. Já se vám zazdím před nima. Dokud neuděláte druhej, teda dokud je, hlavně když je zabijete asi třikrát nebo čtyřikrát, dvakrát dokonce myslím jenom, tak potom přijde jejich boss. Takový nadrakový hajzlik. Tak, my tady začneme asi teda dělat nějakou místnost. Všechno drží, tak je to dobrý, že to drží. Teď začneme dělat nějakou místnost už pomalu. Dáme si tam totemus, ať máme nějakou místo, kde budou mít trpaslíci, potom ložnici a tak. Tak, ještě budeme potřebovat spoustu postýlek, takže klikáme trpaslíků 5. Tak, ještě si uděláme klidně 3 postýlky, ať máme ještě pro toho, co přijde další za chvíli. A tady nejsou slepice, tady jsou kachny. Kachmě. Kachmě. Tak, další trpoš přišel, skvělý.
Tak, taky co bychom mohli, už tam máme nějakou ovečku, že jo, tak bychom mohli udělat, víte co, tady provázky uděláme a z provázku uděláme nuše. Aby toho trpaslíci unesli víc, nebude nás to potom stát tolik portálu. Nebudou muset prostě chodit tak často. Já myslím, že dva, hele, ale nejsem si fakt jistý. Jako ten drak je hrozný. Tam... Jako v tuhle chvíli, kdyby přišel ten drak, tak jsme v prdýlce. Jak Baťa s dřeváčkama. To jsem jako na tyhle, jako. To taky bude docela ale grando. Víš, že tam není tolik koster, že nemůžu nahoru, vejš. Ha! Možná pro jistotu to tady zazdím ještě víc. Tak dej groš, zaklínači, no tak nebuď skoupí. No a nebudete věřit, kolik se mě na ten týden zeptalo studentů, tak co zaklínač, pane učiteli. Vlastně moje studentstvo ví, že jsem nerd, že jo, že tyhle ty věci prostě jako mám hodně rád. Tak, tady si teda dáme ten totem. A začneme tady dávat pelíšky. Ty vole, kolik tady toho ještě máte? No, dal jsem vám postele, tak teď nebudete nic dělat jinýho než chrápat, co? A to doslova, jak tak na to, jak to tak slyším. Jak jedou, ne? Zrzávaj. Zaklínač češtiny jak sraději doporučuji angličtinu. Tak to ti budu absolutně úplně oponovat. Protože zaklínač v českém dabingu je asi jeden z nejkvalitnějších dabingů, který jsem kdy u nějakého takového seriálu slyšel. A písnička v češtině se mi možná líbí víc i než v originále. Zpěvák, co to zpívá v češtině, mi sedí víc opravdu i to. Vůbec všeobecně i ty jednotlivé postavy. Hele, většina postav mi v češtině sedí víc k tomu danému charakteru, než v angličtině. A když už jsme u toho, tak víš co, tak se to pust v polštině, protože polský dubbing je asi ten nejlepší ze všech. Samozřejmě je to sranda, protože Geralt Fult někoho šuká, že jo, hledá, myslím. Nemyslím tady žádný zprostěrny. Samozřejmě anglicky, polský hledat i šukat. Tačky, tady si dáme, jo, oni se nám ty krávy udělali automaticky, on to jenom přes ty heči není vidět. Má bych to vidět, jestli dáme takhle ty okýnka semhle, akorát takhle. Tak, jak jsme na tom s tím dřevem? Hele, relativně dobře. Jo, hele, on mi tady začalo růst nějaký obilstvo. Hele, kdy dostaneme takový ty supporty, co můžeme umisťovat jako uživatel? Tady! To chcu! Nutně to chcu! A nutně to potřebujem. Voda. Na vodu potřebujeme kbelík. Kde najdeme kbelík?
Kyblík je tady. Takže musím udělat nějaký. Jo, musím stejně udělat, musím stůl. Na ten se trpaslíkům servíruje žraso. Rovnou teda uděláme. Je, já ještě nenarazil na uhlí. Tak to je docela problém, chlinci. Tak, doděláme tady zbytek postelí. Kdy budou ty comfortable bed, ty lepší? To ještě chvíli bude trvat. Jenom bychom možná mohli udělat i... To uděláme klidně všem. Ten armor bohužel ne, protože tam jsou třeba šňůrky. A na to potřebujeme co? No na to potřebujeme ovci. A bohužel nedá se říct o tom, že tohle by byl ovcosvět. Mimochodem, víte od kterého českého youtubera mám hlášku ovcosvět? Mě zajímá, jestli někdo zná toho youtubera. Já myslím, že ho znáte každý. A z toho byly nějaký šňůrky, cool. Kurde, nevyšlo to o jedno, to nevadí. Je to od Krafáka, tyjo, koukám, tady jsou nějaký pamětníci. Casey a Mad Mike. Přesně tak, je to Krafák, no. Proč on tady neudělal tu jednu? To tam nenechám prostě. To tam nenechám, jakože, ale. Tak, tady bychom potřebovali ale obyčejný dveře. Máme tady už někde, máme obyčejný dveře. A dokonce i ten zámek už mám vykraftěný, no vida. Příští rok tam dole furt blejou. Je tady docela hezky udělaný ten, ten totem. Tak, teďkon mezi ty postýlky dáme stoly. A musíme si udělat ty campfire, a na to potřebujeme to uhlí. Já jsem tady někde uhlí viděl. Hele, tamhle už je tam uhlo nějak svině. Už je tam uhloňů jak svině. Dar Marťas, vítaj. Kej si to slovo je tady zakázaný. Antumato! Víš, my tady moc neuznáváme tu komunitu těch dětiček okolo té hry, víš, proto je to tady zakázaný. You are under attack? Kurde. To bych tam spíš mohl asi dát ten, ne? Kámen. Mě zajímalo, který odsaz se teď ozve. On stejně nahoru nevyskočí, ta potvora se tam nevejde. To říkám. Ale jistota, jistota.
Odsloužej tam za zdí, vole. Antumato! A Archerbook se bude hodit taky. Tačky, tady musíme dát žebříkoň. Tak, my jsme dokonce teď dostali přímo jeden ten vařící věc, nebo? Ne, kotlík jsme dostali. Tak, tyhle ty vařící věci rovnou udělám dvě, protože budou moct potom vařit rovnou dva trpaslíce najednou, že jo? Kdo by to byl řekl? Kurdele, ono se to nevejde vedle toho. Tak musíme udělat další místnost. Dva, čtyři, šest. Nebojte co, já to jednou nebudu mít symetrický. Tady pojedeme tu místnost šest na druhou stranu. To je zase pro změnu. Tak, tak bychom to tady měli aspoň trošku nasvítit. Se glitchnula, ne? Ty vole, tomu si říká pod sebou jak se to jmenuje? Podkopat hlínu. Ne podřezat větev, ale podkopat hlínu. Ano, je to tak. Ona si doslova pod sebou podkopala hlínu. Hele, kde mám tohle? Moje zmizlo, ne? Shame. Tady je ovce. Tak, můžeme udělat nějaký stejky. Nemůžeme udělat stejky, protože ještě nemáme umístěnou tu kuchyň. Tak kuchyň třeba bude... For example, tady. Tak. Tady bude kuchyně. Duck meat. Máme kachničkový masíčko. A tady žeru racio. Oh. A ještě mě bolí zub. Přiši mi domů, ty vole! A zase mi došly žebříkoně.
A dobrý den. Tak to by bylo. U zubáka bylo tak, že jsem tam nechal skoro litr. Tady blbý, že jak oni u toho plavou, tak ho nejsou schopni zabít. O, tady jsou ty brutálně drahý houby. Z těch se potom dělají healing poušny. O, teď budeme mít masíčka. Máme tady krysy. Hlavně nezničit to hnízdo, ať se nám ty krysy pěkně spavnujou. Co, už mám to vědro? Máme už vědro, ale na to potřebujeme carpenter, že jo? Jo, workbench, to je ono. Tak, už konečně můžeme někoho rád vařit. Počkat, ještě víc potřebujeme. Máme málo stejků. A vajec si máme taky málo roháje! Třeba ještě nějaký stejky. Stejky jsou z těch krys taky, doufám. Hantumato! Co je tohle? Hm. Někde nějaký čunčík, že bys mohl tady po to? No jo, je tady. Jo, piraňa! Tak ne. Ňaňaňaňa, piraňa. Pičatejma zubama. Zakousne se do špeku v teplácích i v obleku. Skrýb, jak na ty trpaslíky spadne to klíště z tý, ne? Z toho stromu. Tak, teď bychom se tady mohli začít pomalu, ale jistě dávat. Tak, ty budeš spát v kuchyni. Hmm.
Do prčous, první Monster Portal. Ten je v pohodě. Myslím, že tam z té strany se k nám snad neprobourají. A pokud jo, tak jsme víte kde. Oh, fakt, že jo, ty vole, máme žabí nohy. Budem potom pís žabí nohy? Čekaj, co to je? To be cooked. Víme si je. Jabá nožička, kveše živý si pšala. Víme si je. Tak, jak rychle to budou probourávat? Hodně rychle. Ten kámen půjde pomalejc, ale i tak. To jsem se jak dlouho jim to vydrží. Ty vole, ale tohle asi jako se tomu nevyhneme, no. Já tam nestíhám nosy hit! A tam byl problém, že jsme je neměli na pozadí ty kameny, že jo. Oni říct, že to našli tam na nosy, ty vole, tak... No, tak teď jsme tam nechali mezeru, skvělý. Jo, už to přestalo bavit. A už jeden. Super, takže si tady uděláme takovou trošku nedobytnou pevnost z toho. Ale já nevím, proč je to tady furt propadává, ale. Nebo tady to vždycky prostě zmizne, ten prostřední blok. Máme takhle, to bude trošku jednodušší. Je to jakoby budu stavět ze dvou stran. Jsem úplně nechtěl. Tak, ty kon jim řeknu všichni domů. Tady to zavřu. Tam necháme takovou jednu mezírku. Tak, teď můžeme pustit zase lumpy. Tak, uvidíme, jak to dopadne. Takže, máme tady někde něco, co ještě potřeba odnosit. Tyba, tady to je drahý, ale ten portálek je daleko od toho už. Jak už je daleko od základny. Tak, každopádně, na Carpenters můžeme dělat už prkna, takže šup tam s prknama. Henco asi zatím dělat nebudu, anebo jo, uděláme dvě henco. Doufám, tam máme nějakého Carpentra. Climber, hele, Carpenter, šup tam s tebou. Ten, co přidává, doufám, Carpenter skill, říkám to dobře. Jo. Haha, to bylo
dobrý, jak zakvičilo. Jsou taky dvě v sobě prasata? Buglí? Tak, tady nějaký pírka už máme a na tohle ještě nemáme, si myslím, inkoust. Jo, ještě inkoust vyrábět nemůžeme. Což je blbé. Já ani nevím, ty vole, kde se inkoust dá sebrat. Minulý sérii jsme to řešili, taky už si nevzpomínám. Lukáš Stroka, vítaj, ahoj! Než jsem se stal újkom, tak jsem tu nesem, tu jsem tu zas nesem. Co, to jsem nepochopil? Ako se máš po tak dlouhé době, čo nové? Nové vůbec nič, kámo. Ako se máš ty, Lukáš? Čendiška ti chýbala, jo? Ty jsi nám chýbal všem. Dobře, krysy už tady nic nekrysujou, tak tady můžeme zničit. Tak a začal bych tady rád vyrábět už trošku lepší. Jo, na to už potřebujeme forge a na to potřebujeme vodu. Takže uděláme kbelik. Tak, dáme jim tady už konečně něco k jídlu. Tak. Tak, tenhle ten kámoš taky bude spát tady v tom. Jo, si tam do toho mláď, blbečku. Tak, už máme to vědro? Jo, jo, máme už vědro, super. Protože v tuto chvíli, jak budeme mít vodu, tak můžeme udělat forge, což je taky velká suprová věc. Jinak jednomu studentovi jsem začal říkat Jolando, nevím, jestli už sám to říkal ten příběh. Dneska jsem tam zase Jolandu měl. Já jsem jim rozdal písemku a on se podívá na to zadání a říká vidím velký špatný. Tak už mu to zůstalo, je to prostě Jolanda jak dělaná. Super hra, jo, tato hra je skvělá, hele. Na to, co ta hra stojí, když si vemeš prostě, že ta hra v základu bez jakéhokoliv DLCčka stojí prostě 19 euro a jsi na té hře schopnej prostě nechat klidně 100 hodin jak nic. Vodem velký špatný. Už tam jdete, když tady máte portál, vy blbci. Oni šli do portálu, takovej kus. Jo, ta umělá inteligence tady nefunguje zrovna dobře, no. Tak, já tady jdu teď vytvořit tu forgi. A musíme tady teda někde ale udělat další část továrny na výrobu. Takže já bych pokračoval klidně těch
Nejdřív to musíme udělat takhle, tam zase pak nemusím dělat ty mosty. Ale uděláme to jako přepášku, tady uděláme. To uděláme takhle, mezitím tady od spoda klidně dodělám tohle to. Let's play série nebude. Když to streamu, tak to nebudu přece let's playovat. A doproč, s tím jsem nepočítal. To jsou šmejdi! No jenže tyko nebudou moc odejít zpátky. Hantumato! Honem, dokud je tam sám! Oni to úplně ignorujou, ten útok. Dokud tam byl sám, jste se na ně měli vrhnout, vole. Férovka, ne? No, my teď se odejdou. Doufám. Jo, jdou dopryč. Táhněte k čertu! Šmejdi jedni. Pivo by si zdal, no to víš, že jo? Auce, pojď mi! Tak tam najumpili, ne? Jo, tak to tady stejně budu muset ale udělat. Abych pak mohl vyměnit tady tyhle ty zadní bloky. Teraz nevím čo skor, když jsem přišel, keď Deimos povedal... Tak na dnes konec a už jsem nestihl ani pozdravit. Ano. To je vždycky taková ta smola. Vždycky, ale hodně lidí má poslední dobou takovou tu smůlu, že vždycky přijde na konci streamu, ty kokso. Jak je to to velký? 2, 4, 6... No to je velké 7, že? 2, 4, 6, 2, 4, 6... Jo, ono to je velké 7. Je to tady ještě zvětšíme. Tady tu přepášku popondám. Oblok vedle. A v tom pádě to ještě zvětším tady. Protože tady to teď bude. 2, 4, 6, jo, taky to bude 7. Tak, teď se na obávám, aby ty příšery nezačaly chodit dolů. To znamená, že já bych možná ještě udělal jednu věc radši. A to tu, že tohle. Dám replace rocks. Open my hand to see. Vyškod pro Firdíka od Milana Dědi. No Lukáš, víš taky, proč ještě dneska streamuju? Já už bych býval zase končil, jo?
touhle dobou bych akorát tak končil. Ale my jsme dneska začali streamovat o chvilku díl. Takže ty máš vlastně dneska štěstí, že jsme začali díl. Tak, tady jsme říkali, že uděláme tu výrobu, že jo? Kolik jsem udělal těch 4G? Jenom jednu? Tak ještě jednu, šup mi. Těch žab je tady fakt brutálně hrozně moc. Nazdárek všem, vítejte ty kokso, 27 lidí. Tak a teď mi schválně řekněte, kdo přijde na tuhle hru znovu třeba, já nevím, zítra nebo pozítří? Kdo na tuhle hru přijde 100% znovu? Koho to tak hodně baví, že na tuhle hru 100% přijde znova? Tak, už můžeme dělat, jo, to až potom budeme moct dělat ty lepší mečose. Dobře, já udělám jednu tohle. Myslím, že jsme tam měli minimálně jednoho Smitha. Myslím, že jsem tam jednoho Smitha viděl, ne? Ty vole, to je smůla, my nemáme Smitha. Dobře, tak uděláme Smitha z tohohle toho. Dáme mu smitovací zástěru. A uděláme si určitě aspoň 3 pickaxy. 3 sekiry. Climbing shoes jsem nikdy moc nepoužíval, a to bude zatím stačit. A pak se vrhneme určitě tady na luky a tyhle ty věci. Tady je nějaký Living Forest Shaft, to myslím, že tady získat nejde. Že to se porážel nějaký boss a ten tady nebude, to je v nějakém DLCčku to bylo, tuším. Dobrý, teď jsme teda staknutý na tomhle tom. A hlavně už tady mám, yes, máme tady mini tier bed. A.K.A. Palandu. Takže my potřebujeme na mini tier bed potřebujeme normální postel a hřebíky. Normální postel se naštěstí dělá jenom ze železa, takže teda ze dřeva, takže to je v pohodě, jo. Tak. Hřebíky došly. Čo je to, jabojdel? Dobrý. Takže tohle teď můžeme v klidu rozbít. Já rozbiju i tohle. Ježíši Kriste, oni vykopou prostě to. Tak a jdem tam naházet ty palandy. Oni sice ty palandy nepřidávají tolik komfortu, jo, ale úplně krásně to šetří místečko. Jo, jim přidávají víc? Dokonce, myslím, že přidávají méně, člověče, no vidíš to. Tak, tady z toho uděláme ložniční kout. Já myslím, že to ale nepůjde dát úplně ještě nahoru.
Kde to dáš ke stropu, no tak super. Oh, shame na vás. Teď už tady ty krysy samozřejmě nechceme, a to z jednoho jednoduchého důvodu, protože žerou jídlo ze stolu. Tak co, kdo na tuhle hru přijde znova? Kdo tam psal? Jik, Zetor, Honza, Johnny, když to stihnu určitě, Merlu, no tak jsem rád, že aspoň někdo. Jsem rád, že vás to baví. Nikdy mě nepotěší nic víc, než když vás nějaká série chytne. Tady máme perfektně krásný naleziště železa. Když budeme mít železní zbraně, tak se zautočíme na tohle tady. O, Vajorzbuk se taky bude hodit, super. A už máme i zvířátka, cool. Zvířátka jsou hodně užitečný v této hře. Zvířátka jsou v této hře velmi užitečná, protože vám pomáhají bránit. Jejda, nemáme sklo, jo. Jo, už budeme moct udělat ty inky, takže potom budeme moct udělat ten scriber's tool. Aha, a tady jsme mohli klidně udělat jednu mezeru. Aby se nám vyšla louče. No tak. Děkuju. Weaponry book mě apa jak netrápí. Archer Gloss asi v tuhle chvíli taky ne. Uděláme dvě štavky. Hele, mohlo by něco napršet, ale. Ještě aby nám tady zůstávala ta voda. Tak já ještě udělám. No a ta voda tam zůstává ve chvíli, kdy to je celý kamenný, jo. Pojďte, tady to je celý kamenný a zůstává tam. Takže to sami uděláme i tady. Já si nejsem jistý, jestli ta voda, teda jestli ten kámen nemusí být i tady, já ho radši dám i pod to. Uděláme si takový privátní bazének. To je vlastně zbytečný tenhle kamen. Vlastně nebude tady to. Hele, akorát to vyzkoušíme.
Já tam nechám. Klidně. Jsme na tom s komfortem. 47, hele, když se dostaneme nad pade, přestanou se spavnovat krysy. Antumato! Tak, tady to můžeme klidně zadělat, tohle zničit. Tak proto to je vždycky zničený. On tam vždycky začal ničit zomboň. Nejbližší cesta, že jo, pro něj k portálu. Dej mu staví bazén. A oh, mocná vody nám tam nenapršelo teda, bych pravdu řekl. Pět, šest, takže... Tady už to přijde zastavět. No, popravdě, tady bych to rád zastavil víceméně, ať tady nemám nějaký ošklivý dutiny, všechno. Zase málo žebříků. Oooo, oh, wooden wall, to je pěkný. Ale drahý jak hovado. Každopádně už konečně máme tohle. A máme taky málo prken. Ale tam to si určitě potom dáme na lištu. To jsou ty prozatímní žebříky, jak je umístíme my, nemusí je stavět trpaslíci, což je super. Možná bych tady ještě mohl to posílit tím portálem na chvíli. Už zase mujete. On to je takový hezký zvuk. Vždycky ne jejich. Vždycky to je jejich. A však já. Šišvi, kam jsme pišli. Tak, doděláme tady také těch pár žebříků. A pak je tady žinčíme, že oni by tam nějak nelišáhy, že jo. Tady potom bude další hožniče. Já jsem udělal hoznou chybu. Že my to tady máme, že jo. 2, 4, 6, 7 a tady není žeď. Tady mi chybí žeď, že jo. Tady máme jakoby oddělený ždi a pak až 7. No už to předělávat asi teď nebudu. Počítej, máme open space.
Not Ready Collecting, což to šlo zničit vždycky. Jsem rád, že už to, změnili. No nic, ale bych probnul asi možná za chvilku i klidně ten onen. Uděláme tady ještě těhle těch pár. Tak, počkej, máme tady výslovně, ale tady máme mage, takže mageovi dáme tohle z toho. Tady máme jednoho archera. Máme už nějakou warrior's book? Hele, máme, nemáme warriora, tak se z něj uděláme warriora. Čekáme, jestli to vyrobí. Tam bude asi nejdůležitější ten mage a ten archer, no. Saurone, moderátor říká, že spíš na klávesnici. Tak nespí na klávesnici. Budete zas? Buďte tam, vole. Já budu silnější a silnější. A je, Monster Portal. Z které strany? Prosím, z druhý. Do prčic. Tak teď jsme regulérně v... víte kde. Řekněte mi, že to stihli vycraftit. Já jsem si vůbec nevšiml totiž toho odpočtu toho Monster Portálu. Ten největší je největší problém, jo. V tu chvíli, kdy zabijem toho největšího, tak jsme v klidu. O, my jsou dva ty velký. Ty kostry tu jdou rychle. Ten velký obrněný prostě hrozně jde pomalu, jo. Ty kostry tu jdou rychle, no. Proč jsem ještě ten a ten? Dělej, zapte ho, mučte ho, jasné. Hele, kdyby jsme neměli ty kovové zbraně, tak jsme byli víte kde, jo. To jenom ty kovové zbraně nás zachránili. Ještě by to chtělo kovový armor, no. Schoří nebo ne? On je vysoký, on tam neprojde. Projde. On dává hrozný prdy, hlavně dává AOEčko, ale zase nemá tolik životů tenhle. Ale padají z něj zbraně, tuším. Přežili jsme to, jej! Ono za chvíli taky uděláme nějaký ty, že jo, uděláme potom nějaký obranej val nebo něco takového a budeme v klidu. Došlo nám uhlí. Ježíši Kriste, on tady zase bude škodit tenhle ten blboun. Kde se jí zala krysa? Máme někde hnízdo? Tady je hnízdo. Kde je uhlí? Tady v tom dole pokračovat doleva bude uhlí. Já
Já bych tady mohl udělat prozatím jedny dveře ještě. Čekař, dveře jsou tady, než tam bude ložnice, jo, dodělaná. Tak tady udělám dveře. A jinak tady si konečně dáme... Kde blbě? Tady si konečně dáme ty mazlíčky. Ale myslím, že oni sem nevídou, ale všechny čtyři. My jsou ty boudy hrozně obrovský totiž. Tak, tady uděláme další dolovací část. Ale abych potřeboval to uhlostvo. Se nevejde z toho důvodu, že co? Jo. A už tady máme! Ještě bychom tady někde měli mít owlcat. A nevidím jí. Nikde, už někam odskákala. To je prostě kočka, ale má místo kočičí hlavy, má tu, má sový hlavu. Takže to je sova s kočičím tělem. Takhle to spíš nazvěme. Tak, dáme Ctrl R. Všichni trpaslíci by se měli jít vyspat. Teda ty, co potřebujou samozřejmě. Hele, nějak mi nejde do hlavy, proč se nám tam furt nedrží ta voda. Podle mě ještě, i když tam to není, tak si myslím, že tam ještě musí být pozadí aspoň na dně, jak je to tady. Nebo nevím. Terrarie je taky super, jako Crafter. Tak Terrarie je trošku jinačí level než tohle, no. Hodně promakaná hra. Počkat, my máme ještě uhlí tady. Já jsem tady nevytěžil uhlstvo. Tak počkat, jakom bych potřeboval tyhle sty udělat. Jo, na to už potřebujeme kitchen výslovně, jo. Kde máme kitchen? To by měl být takový ten, jenom to vypadá jak lepší ten. Frog leg soup! Budeme dělat polívku z těch žabích nožiček. Jočkej, já kitchen mám, ale jo, dobrý, já jsem blbej. Jenom pohodě. Já jsem ji přece chtěl přesunout a neudělal jsem to tak. Tady. Na chvíli budu držkovat, že jedí furt jenom vajíčka. Oni chtějí mít rozmanitý jídlo, totiž blbečci malí. Tak jdeme uvařit tu polívku z těch, na to potřebujeme uhlí, nečekaně. A tady máme, jo, pečená kachna prostě doma, to byla dobře na tom obrázku, co? Tady vidím nějaký, tam budou podle mě pavouci lidi tady. Ha! To znáte podle toho, že tam je jakoby jeskyně vzadu vidět.
Tady někde dole z uhlí není? Vypadá to. Tak, tady dáme žebříky určitě. Ty jo, někdo mě tady spamuje normálně. Co pak se děje? O, oh, tady je uhlstva jak sviň. Stojí furt dva. A ono jenom na krajích to stojí hodně. Tak, to mi tak ještě napadá, že jsem jim ještě nedal ty nový krumpiky. Máme tady výstavně nějakého minera? Ani minovací knížku nemáme. A tady máme logera, tak tomu dáme sekírku. Logerové rychleji sekajou. A ještě by to teda chtělo vyrobit aspoň jednu sekírku a jeden tenhle. Dobře, dvě sekírky, tři sekírky uděláme. Tak ta houba, jak tam vyrostla přímo před náma, ne? Viděli jste to? Hele, líbí se mi, že nám tady roste ta rejže hned u nás. To je fajnový. Tak, kdyby se náhodou tady trpasici chtěli rozeběhnout někam pryč. Jo, to má jenom ještě určitou výšku působnosti. Tak, a teď si konečně dám vycraftit víc tědle. Tohle je prostě skvělá věc, lidi. Tohle prostě chcete místo žebříků. Na takový to těžení, jo, a takhle. Do prčou zvone tady ten červ blbej. Mimochodem ten červ nejde prakticky zabít, jo. Když ho zabijete, stejně se objeví většinou znovu. A ještě tady z těhle toho, myslím, že se z toho něco spavnovalo, ne? Jestli zabili tohle. Ty jeho bobky, nevadí. Já dám takhle všechny trpaslíky domů, tady to zavřu, tak. Jo, už je slyším. Přesně tyhle. Ty se objevují prostě okolo toho červa vždycky. Nesnáším je. Tak jo, ale teď zainvestujeme teda do jednoho delšího portu. A... Jo, no to blokuje magii, jo. Jak daleko? Takhle daleko, jo, ty kokso. Oh!
jednou, asi tak no. Ono se jich naspavnovalo víc, že? Kolik se jich naspavnovalo, těch sviní? Tam byly dvě a jsou tam jako minimálně čtyři. A ještě tam je nějaká velká potvora. Tak utíkejte domů, no. Prej nic. Tak si ještě počkáme na lepší výbavu. Tak jenom ty trpasíci. Tak jo, jdeme uvařit ty žabí stehínka. Kolik to má feeding? 2, 3, 3. No dobře, tohle uděláme jenom, aby měli rozlišné jídlo, protože to nemá tak dobrý feeding. A rozhodně se vyplatí, až tam jsou třeba ty uhlí, jo, jenom je to, už myslím, že tam těch uhlí třeba víc. Kolik máme toho uhlí, no nic moc. Ty vole, a voda došla. No a začneme pomalu ale jistě rybařit. Za chvilku. Tak, teď konečně můžeme udělat ten scriber stůl už. Už bychom na to měli mít všechno, ne? Na ten scribing. Jo, potřebujeme jednu židli, jeden stůl, jedno brko. Takže jedno brko. Jednu... Tyjo, tykon, která židle tam byla. Myslím, že tadle. Kliknu dvakrát, že ono se to nestratí. Jo, to brko je kraftící, jo. Tak jsme to s komfortem. 53% komfort, krása. Byl jsem tu, sláší, pádím. To je vůl. Já jsem mu zrovna dneska říkal, že by občas mohl zajít kouknout aspoň na chvilku. Koukám, že to tady někdo vzal doslova, to na chvilku. Co to bylo, on sem přišel. Vyskočil. Tak to se nepochopil. Já už vím, co je problém, jestli se tam drželo. Ono to musí být aspoň dva hluboké, ne? Uděláme si hlubší bazén. Počkej, tady jsem chtěl. Já jsem si podívat do tý do bestiáře. Jestli tam ta potvora je. Dráček je stejně krásný. Já tady tu potvoru teda vůbec, ale vůbec nevidím nikde. Tady. Very dangerous. Mhm, tak dík. Jsem rád, že jsem to věděl včas. Deimos bazénový specialista, no ty vole, to já jo, no. Největší, kámo, úplně největší ze všech. Tak, co to ještě vycraftíme? Si vycraftím hele nějaký šípy, ať to teda do XPíme. To se za chvilku taky splní samo, tady to jsme víceméně splnili. Tohle už máme splněný díky tomu, jasně. Takže...
tady teď čekáme na splnění tohodle a na splnění tohodle, aby jsme mohli jít dál, jasný. Tady potom budou leather armory, tam už to je zase trošku příjemnější. Co se zase glitchujete, vy hovada? Tak, máme hotovo. Uvidíme, jestli tady bude bazének. Tak, a teď se nám tady spochodnily konečně trapky. Máme dalšího trpaslíka, skvělý. Kejčky neudělám bohužel. Já udělám asi spoustu těch trapek. Rozedáme je tady do těch tunelů. Tak, kámo, to by dáme plnou palbu. Je vydá, tak ještě tady uděláme přeci jenom jedno tudle. Teda pokud to není... Není to ani Archer, ani nic podobného. A víš co? Už seš Archer. Musím říkat, že to začne kraftit, abych to zrušil. Pojď to vykraftit, ať to můžu zrušit. Tak to nebylo ono. Tak. Antumato! Tak. A máme tady konečně fishing pole. Na to potřebujeme akorát ovči. Když ovči jsme tam nějakou zabili, ale jenom z toho nemám podle mě udělaný provázky, že jo? No jasné. Tak. Uděláme si fishing pole. Aspoň dva, ať můžu chytat dva na jednou. Tak, v tom pádě tohle asi už můžu klidně zrušit. Já jsem chtěl už končit, ale ono je tady pořád 25 lidí. Normálně. Co, zkusíme to tady prubnout znovu na ně? Oni ještě nemají ani pořádný díry, no. Tudy když zabijeme, tak by to mohlo být v pohodě. Ty bo, to dává prdy jak svině! Lidi, to dává prdy za srdíčko rána. Tyhle ty nedávají tolik, jak tahle ta velká. Zapte ji, prosím. Zapí, mágu, zapí, prosím. No, ještě jednu, pojď. Pojď mi. Jsi tam uslal, ne, právě, ty vole. Všichni se běžte vyspat. Já doufám, že už to nespavne novou, tuhle tu svinu. Ani to z ní nic nedroplo, jo. To je docela škoda. Člověk by čekal, že z takový věci bude nějaký dropek. Každopádně jeden trpaslík nemá kde spinkat, takže jdem vybavit asi teda druhou ložnici pomalu, ale jistě.
Zaufám, ten červ mi neprojede až do baráčku, to by mě hodně nakrklo. Jo, to tak byl tady. Pojďte se, kde až je, jo. Tak, kde máme ty žabí stehínka? Tady máme žabí stehínka, hele, tam dám zbytek těch vajec, ty už vařit nebudu. Pošleme všechny povinně najíst, ať to něco ujedí. Já vím, že nechceš jíst to samý furt dokola, vole. Budeš žrát to, co já ti říkám! Hajzel, rozmazlený! A jo, já vím, že nechceš jíst to samý dokola, drž hubu a žer. Jo, a teď, když budu chtít tohle, tak to podle mě zničí ty pasti, že jo? Nechá je to tam, dobrý, je to inteligentní, fajn. Tady ta voda, jak tam leží, ne? Voda ve vodě leží, prosím, tady to vidíte, voda leží ve vodě. Kam jdeš? Proč to zabíš? On moc skoro nic nedělá ten čer, když je za ním. Jo, akorát tam tykno zazdil. To zkusme. Já nevím, proč ten mák jde přímo na něj teda. No, to nemá smysl, tak čau kluci. Tak jo. Jdeme udělat teda další postele. Jo, to vychází akorát. Kde? Ježíši Kriste, co tady zase děláte, vy blbci? Domů! Já jsem jim tam nechal portál, oni by se nechali klidně zabít. Oni by se klidně nechali zabít. To jsou takový trumberové malý tohleto. Přitáme se někdo ty postele, prosím. Už jsme v shelteru, neboj. Teď to držkovalo, že tam byly ty dveře. Tak. Ty ještě nemáš sekírku žádnou. To by třeba dáme taky lepší a vy ostrouháte, sorry kluci. Vy zase potom dostanete ještě lepší.
Tak, tady už si konečně teda uděláme nějaký pozadí. Já vím, že tam nedošáhnete, vydržte kluci moji. Aby mi tam furt nerostly ty stromy totiž. Když mi tam ale neporoste ani tato věc, tyjo. Ta rýže. A ono teď už bude jídla dost. Tak, tady přes toto bychom mohli udělat most. Na ten potřebujeme hodně prken. Jako prken ještě bude třeba fakt hodně, takže je můžeme klidně dát vyrábět. Tak, co mi píšete? Robím, čo možem, Čendi. Zduř a gojda, jakože už jdeš? Tak zduř a gojda, Čendičko, ahoj. Tak, kluci, se potřebuje vyspat, běžte se vyspat, čup. Vypadá se asi od toho jednoho trpaslíka, dokonce v tom podzemí někde lidi přišel. Tak jsem tam předtím zanechal nechtěně ten portál, no. Tak, můžeme vycraftit ten most už. Ještě stále ne. Co tady jsou ty náhrobky v podzemí, ty vole? Tak. Ctrl E, Ctrl R, to znamená, kdo potřebuje najít se, kdo potřebuje vyspí se. By mě zajímalo, jestli ta voda konečně do toho naprší. Hele, kdy budeme mít ty velký backbagy? Nebo už tady byly, moment. Počkat, craft. Ne, ty velký tady ještě nejsou. Tak, tady můžeme udělat nějaký iluminaty. Festival Lantern. Jo, na to všechno ale budeme potřebovat olejček. Spoustu olejčku. A zase díky tomu budeme potřebovat spoustu lahví a díky lahvím budeme potřebovat spoustu skla. A to je jedno s druhým. A zase na sklo budeme potřebovat uhlí. A uhlí nám právě došlo. Jo, už se nám ta voda drží, je to dobrý. A ještě teda ale ty wooden bridge. Oh, to asi bude stačit míň, ne? Nevadí. Tam bugnul nebo co? Oni mu ubírají srdíčka furt. Control.
Počkat. Jo, nemůžu. Děkuju. On by se ten blbec snad utopil sám od sebe. To byl normálně bug, ale. Prosím? Na to. A je. To nebudu spokojený jenom. A už to dotisknu, jo? Ahle, Master Portal, tak pojďte holky a kluci. Tady už to zabíjí automaticky ta past, která je tady na kraji. Já se ani tyko nemusím o ten Master Portal za skoro vůbec zajímat, koukejte jo. A to jsou prosím jenom wooden pasti, počkej, tak budeme mít kovový. Ty wooden nevydrží tak dlouho, no. Je, hele, oni ani nejdou. Oni tam furt plavou a nic. Bylo to líp, že jo. Ha, jsou hovada. Tam buďte, že jo, čau. Tak a pak tady a tady ještě udělám pilíř. Vždycky z dolu zalezou a přeplavou to, ne? Tvoje druhá ložnice z domu, jenom z malé části domovské oblasti. A vidíš to, musíme udělat další totem, ale já myslím, že totemy další vyrábět nemůžu. Tak ono to je jedno, já tolik trpaslíků zatím nemám. Jako řešení by taky bylo ten totem dát třeba níž. Já nevím, jestli už můžeme ten totem vyrábět, a myslím, že ještě ne. Jde v komfortu, tuším. On tam potom vyrábět jde, ale je to až někde dál. Já zkusím přendat, uvidíme. Takže tam odneseš? No tam neodnes. No asi o tento ten přišli lidi. Ono to, jo je tam. Já už jsem chtěl říct, že ho tam. Jo fakt stopil. Uvidíme, třeba ten kousek fakt pomůže. Nepomoh. V tom pádě nebudou oddělený ložnice a... Nebo můžou být klidně. Dáme ten totem akorát tady do ložnice, no. Tady budou nad sebou. No by se možná i vešel, když tak nad tím přemýšlím, nevešel by se tady místo torčky? Hele, vešel. A je to pořešený, že jo?
Tak. Hantumato! Kati, ten novej vybavenej? On ten novej... To jsem o žádného nepřišel, my se před ním jsme o jednoho člověče přišli. My se ani neregenerou hápka, tak je to dobrý. Activate the temple. Jeden elementál, blablabla. Tady máme jakýho frajera, viděli jste to? New fighter join you. Elemental monk. Je to dobrý válečník s mnoha talenty. Musí. Právě musím teda ty další najít teda. Ty vole, fakt že jo, my tady máme prostě fraju. A má dobrý logging skill. Takže mu dáme určitě dobrou sekírku. A vyrobíme mu nějaký mečos. Kdy budou nějaký lepší meče? Nebudou. Takže mu uděláme jednu sekiru a jedno tohle. To je cool, ty vole. Hlavně má prostě full logger, full climber. Bude taky nosit něco, nebo tady bude jenom čumět jak debil? Ale musí mít místo na spaní, takže to mi trošku skřížilo plány, takže já ještě to dělám další postele. Tak, už tady máme něco z rybiček, možnost uvařit, ale máme zatím jenom jednu rybu chycenou. Počkáme, se nám ryby naspavnou tady. Tak, a tady jsem říkal, že ještě teda potom udělám sloupy. Tak doufám, že tam může vlíst a postavit to pod vodou někdo. Jo, může. A dokonce se to poznalo, že tam má být i ten. Super. Tak, máme dvě ložnice. Pak tam ještě dáme normálně dveře, ale až bude mít ty interiérový. Tak, a vzhledem k tomu, že už jste ubili, tak budeme končit. Už můžu, když už jste ubili. Ještě přemýšlím, jestli neskusíme vybít tohle tady. Jo, počkej, on nemá zbraň, on nemá vůbec zbraň? On má krumpik. Jako je mlátí krumpáčem, nebo já nevím. Co, zvládnem to? Prej ne. Je jich tam moc, no. Je, hele, oni i tyhle ty chodí bojovat do toho, jo. A jo, něco jsme tam zabili. A je pošlu vyspat a najíst. Má privátní ložnici, ne? Tady tyhle frajer.
Co jako myslíš, že když jsi nějaký mank, že budeš mít privátní ložnici nebo co? Hele, něco jsme tam pobili, já myslím, že až tam vlítneme příště, tak je zabijeme. Přinesli jsme si votat něco? Kulový. Zrovna taky hraju, já ti gratuluju. Já zrovna končím s hraním, hele, dneska. Tak jo, lidičky, já doufám, že vás to bavilo. Stále ubýváte, já taky ubývám. Mějte se krásně, zatím čau čau, ahoj. Uvidíme a uslyšíme se zase příště. Jinak už, to jsem ještě vám chtěl ukázat, že tady už podpora modů. Sice zatím na tom Steamu není tolik těch modů, ale už tam je prostě podpora workshopu, což je super. A ty mody už by se potom měly dát spravovat přímo ve hře, takže jsem zvědavý, jak se na to. Přijde mi to, že zatím to je jenom jako spíš od vývojářů, ale už tam něco málo je, tam asi těch kolik, 2, 4, 6, 8 modů tam je, tak uvidíme. No každopádně mějte se krásně, uvidíme, uslyšíme se zase zítra večer a takhle na závěr bych ještě rád poděkoval všem mým patronům a donátorům za jejich podporu v tomto roce i v minulém roce, díky moc, protože díky vám mohou vznikat krásné nové série. Tak čauky, ahoj.